No a naším dalším hostem už je teď tady na pódiu u Airstreamu Radiožurnálu Jan Štěrba, rychlostní kanoista, kajakář, bronzový olympijský medailista z letních olympijských her v Londýně v roce 2012 na čtyřkajaku společně s Danielem Havlem, Lukášem Trefilem a právě Josefem Dostálem. Honzo, hezké odpoledne. Hezké odpoledne. Oba dva jsme stávali hodně brzo, oba dva jsme tu jízdu věděli. Tak jaké se honí pocity člověku, který byl na čtyřkajaku právě s Josefem Dostálem a viděl ho, jak bojoval, ale bohužel to nedopadlo? Tak převládá spíš zklamání, jelikož s Pepou jsem v lodi strávil asi 8 let a letos, nebo poslední dva roky, vlastně ta příprava na olympiádu byla nesmírně náročná, asi jako u každého dalšího sportu, ale kluci byli fakt v bublině, dali té přípravy maximum a myslím si, že tak, jak jsem to sledoval, tak Pepa byl na ten závod připravený dobře, ale já jsem v tom viděl dvě věci, které ovlivnily nebo měly vliv z mého pohledu na ten závod a proto tak dopadlo. Ty dvě věci teda? Já jsem se nechtěl rozmluvit, takže jsem chtěl dát takovou pauzičku. Díky, necháváš nám prostor. Ano, ano, to, že už bylo změněno, že Pepa má přes 2 metry, myslím, že 202 cm, má něco kolem 106 kg tu závodní váhu, tak je opravdu čahoun a je nejtěžší v tom startovním poli. A už několikrát se stalo, když vlastně v závodě byl silný vítr dozad s vyššími vlnami, tak Pepa v tom trošku ztrácí, protože závodníci, kteří jsou v řádově třeba o 20 kg lehčí, tak se po těch vlnách svezou, začímco Pepovi se to loď zařezává a je to skutečně fakt, takže já jsem stejně asi jako trenéři, jako Pepa bedlivě sledoval přepověď, jak bude foukat a když jsem přepnul nebo zapnul přenos a viděl jsem, že fouká a zesiluje vítr po semifinále, tak už mi bylo jasný, že to nebudou asi úplně ideální podmínky a to byl asi první aspekt, který ovlivnil vlastně ten Pepův výkon. Není to věc, že by závod nezvládnul, ale to prostě technický aspekt. Kdyby ten vítr byl opačný, tak o to mě to víc mrzí, tak tady sedíme úplně, jsem přesvědčen, v jiném rozpoložení a v jiné náladě. A rovnou přijdu k tomu druhému bodu a to bylo to, že asi hodinu 20 bylo mezi semifinálovou a finálovou jízdou a Pepa bohužel asi nemohl ušetřit žádné síly v tom semifinále, protože v těch podmínkách musel jet naplno, aby postoupil do finále. A to bylo ostatně i vidět a protože prostě té masy na tom jeho těle je víc a ty podmínky, to klima, které panuje v Tokiu, tak si myslím, ho tohle stálo ještě víc sil, než kdyby ten závod probíhal někde jinde. Myslíš si, že právě tady ty podmínky, ten vítr dozad, je to, dá se to i tak překonat, nebo je to v souvislosti hodně s hlavou třeba, protože Pepa o tom věděl, hodně to asi s trenérama řešili, tak jestli i přesto prostě opravdu se to dá, nebo jestli už v historii takhle k tomu došlo, že Pepa prostě tady to všechno hodil za hlavou a ten závod zvládnul. Já jsem zažil, viděl jsem několik závodů, teď doufám, že vzpomenu správně, byl to světový pohár v Segedu například 2018 rok, kde startovala kompletní světová špička, ten závod dopadl tak, že vyhrál Balint Kopáš, který vyhrál i tohleto finále, druhý byl Pimenta, byli s výrazným odstupem na Pepu, asi náskokem asi 6 vteřin a ty podmínky byly identické, takže většinou Pepa buď to těží, když je lehký protivítr, nebo když je klidná hladina, i když je lehký vítr dozad, tak s tím nemá problém, ale jakmile se zvednou vlny, takže ty vlny vlastně se mu částečně přelívají přes kajak, tak skutečně ho to brzdí víc než ostatní a je to záležitost techniky, ale tohle je asi nějaká jakoby hydrodynamika a s tím asi těžko se může válčit. A není nějaký řešení třeba v podobě změny typu lodě nebo navýšení objemu? Jako, vím, že Pepa má svoji speciální loď, tak ještě třeba tam není prostor pro to? Myslím, že na tom zapracovali s výrobcem lodí, byl několikrát pozván vlastně do Portugalska, kde výrobce lodí sídlí a řešili to, ale samozřejmě ty možnosti jsou omezené, protože ta loď musí splňovat kritéria jako všechny ostatní single kajaky, takže asi myslím, tenhle prostor vyčerpal a nechci, aby to vypadalo tak, že vysvětluji jakoby ten dnešní neúspěch pouze tímto, ale skutečně si myslím, že tyto dvě věci do toho výrazně zasáhly a mrzí mě to, protože samozřejmě trvám si tvrdit, že jsme kamarádi a parťáci z lodi a vím opravdu, co té přípravě a tomu roku navíc obětoval a myslím si, že to měl být jeho den dneska.
Z toho vítězství se nakonec radoval Bálint Kopáš z Maďarska, druhý skončil jeho krajina Adam Varga, bronz vybojoval Fernando Pimenta z Portugalska. Dobře, byli lehčí, vítr jim asi pomohl, mají rekordní časy. Jak hodnotíte jejich jízdy? Myslím, že ve finále se jelo 3:20,6, což je zhruba o 2 vteřiny posunutí světové rekordu, takže dneska nehledě na ten vítr, opravdu to finále bylo se vším všudy a když jsem před dvěma lety viděl nominační závod v Maďarsku, kde o špičku vyhrál právě mladý Varga před Balintem Kopáčem, který už v tu dobu vozil medaily, tak jsem si měl nějakou myšlenku, že by bylo zajímavé, kdyby tyhle dva kluci vyrazili na olympiádě a ono to pak takhle dopadlo, takže skutečně to finále bylo ohromně silné. I vlastně Němec Schopp, který asi 2 měsíce zpátky na světovém poháru taky v Segedu vlastně triumfoval před celým polem, tak zůstal bez medaile. Takže ten závod byl opravdu asi hodně rychlý a nehledě na ty podmínky, tak to bylo opravdu to bylo v olympijské finále. Proč ty Maďaři jsou tak silní? Jako, co dělají jinak? Třeba víte to? Nebo snažíte se nějakým způsobem ten jejich systém prokouknout? Jestli jsem poslouchal správně komentář, tak tvrdili, že Maďarsko, byť je to kanistická velmoc, tak má zlatou olympijskou medaili z K1 1000, naposledy mělo v roce 68, jestli to říkám správně. Takže to není až zase taková tradice, že... Tak, Maďaři jsou výborní dlouhodobě, Němci, ale myslím si, že teď už v těch posledních letech se na ně ostatní státy dotahují a Pepa v podstatě skoro, myslím si, že každý rok vozí vlastně z velké soutěže medaily, takže prostě tenhle závod, víme, jak to je, no, olympiáda za 4 roky, musí to vyjít v ten moment, to samý, když jsem sledoval finále Jirky Prskavce, věděl jsem, že je to jeden možná absolutně nejlepší, já se potvrdil to nejlepší kajakář na světě, nebo patří mezi ty nejlepší, ono Parych si myslím tady bude jaký v troji, ale víme, že musí to v ten moment prostě prodat, no, a on to prodal, Pepa to dneska neprodal, takže taková historie. Je to trémista? Když jste spolu závodili, jak prožívá ten moment před startem? Musím říct, že když jsme se chystali například na finále 4 kajaků v Riu, tak jsem byl ohromně rád, že ho mám v lodi, protože takhle myslím, morálně a psychicky silného jedince před závodem, to prostě chcete mít za parťáka. Opravdu Pepa, když to stáhnu na sebe, já jsem introvert, on bych řekl, že je přesný opak, má rád, když je v záři reflektorů a když je pod tlakem, kolikrát si ho sám na sebe jakoby vytváří tím, že se pasuje do role toho favorita a umí s tímhle pracovat a myslím si, že to je takový motor pro něj, že prostě tohle má rád, tohle se nebojí. Josefa Dostála čeká ještě v Tokiu debelka, jak na tisícovce už zítra ráno pojede rozplavbu s Radkem Šloufem, tak jak vy vidíte šance na postup, rozjišťku, jak vy vidíte šance na postup do semifinále, finále? Já se přiznám, že nevím, jestli to je záměr, jakoby ten debl držet jakoby trošku v ústraní, jak jsem slyšel, pro mě ty kluci jsou černí koně. V 2019 na mistrovství světa, kde startovali první sezónu, dojeli čtvrtí, úplně kousíček od medaile, a letos vlastně na světovém poháru v Segedu, kde bylo takřka celé finále, tak dojeli asi desetinu za německou posádkou. Takže samozřejmě je otázka, jak co zapracuje teď Pepovi v hlavě a jak moc se vydal, jak bude fyzicky unavený na ten závod. Ale díval jsem se i na předpověď, ten vítr by se měl stáčet spíše zprava a možná, že i na finále chce proti. Takže já kluky očekávám ve finále. Pro mě bylo zklamání, kdyby se nedostali. Doufám, že ty podmínky budou takové, aby jim vyhovovaly. A myslím si, že můžou být jedni z adeptů, kteří můžou zasáhnout do boje o medaile úplně reálně. A ten vítr na tom debelkajaku hraje taky takovou roli, nebo je to přece jenom, protože všichni jsou trošku těžší tam, tak že jsou dva, že jo, tak jestli tam se to trošku srovná? Nebude to asi tak zásadní, ale kdybych si mohl vybrat, jaké podmínky, tak jim dám lehký protivítr přímo a to myslím, že by kluci byli moc rádi. Josef Dostála má tu soutěžní váhu 106 kg, už to tady je to tak, už to tady zaznělo, Radek, jestli mám správné informace, tak kolem 86, teď nevím, jestli sportovní, nebo tu proplavbu, jak můžou tyhle rozdílné váhy
ovlivnit tu jízdu? Kdo si se dá kam, mě prostě zajímá, jestli ten těžší dozadu nebo dopředu. Obvykle je to tak, že ten těžší dozadu, ale Pepa zkoušel opakovaně vlastně v seniorech jezdit zádu za nějakým háčkem a nebylo to, buď to nesehnal úplně parťáka, nebo to nefungovalo. A pak myslím při jednom open závodě si zkusil vlastně pro srandu sednout dopředu a zjistil, že to funguje, takže s Radkem vlastně do double kajaku sedli, myslím si, že v tu dobu, kdy začali spolu trénovat ve skupině, kdy se Radek přidal, pak zkusili nominační závod a zjistili, že to funguje, byla to, myslím, alternativa ke čtyřkajaku, kluci to zkusili na světovém poháru, rozhodli se pro tu disciplínu a od té doby na tom pracují a právě to pilujou tak, aby rozhodně to váhové rozložení není ideál, není to tak, jak bychom si podle tabule představovali, ale funguje to, takže Radek musí být ohromně šikovnej v tom se přizpůsobit svému parťákovi a Pepa zase prokazuje ty schopnosti toho háčka. Tak na tabulky medaile nepřinášejí. Jaká je situace ve čtyřkajaku? Byli jsme zvyklí teď, že čtyřkajak vozil medaile, tak jak to vypadá tam u nás? Tak bohužel čtyřkajak se na olympiádu nenominoval, skončil těsně za postupem, nicméně začali jsme pracovat na cestě do Paříže a já jsem od října loňského roku zapojen do procesu právě výběru a testování a přípravy nejen mužského čtyřkajaku, ale posádek. Oficiálně jsem asistentem reprezentačního trenéra a s klukami jsme už letos absolvovali, byť nebyl právě Pepa Dostál a Radek Šlouf, tak přesto ta sestava letošní byla pátá na světovém poháru, pátá na mistrovství Evropy s poměrně hezkými odstupy na ty nejlepší lodě a to máme k dispozici ještě olympioniky, takže snažíme se nastavit nový koncept a směřovat to právě k Paříži, tak aby se nám podařilo nejen se nominovat ve čtyřkajaku, ale snažit se nominovat i v těch dalších disciplínách, aby jsme měli prostě maximum kajakářů. To by byl asi takový ideální obrázek. Já jsem se byl podívat už na pařížský dráze, naší slalomový, která je v těsné blízkosti právě toho rychlostního kanálu. Zaujalo mě teda, že tam jezdili hodně na kitesurfech, to znamená, že pravděpodobně budete muset hodně studovat ty větrné podmínky tam, takže máš už nějaký zprávy tam z toho kanálu, nebo pravděpodobně to asi neřešíte tak, jako to řešíme my, ale přece jenom už to sportoviště stojí, takže máš nějaký informace? Zatím se přiznám, že jsem se k tomu nedostal, jenom vím ten výhled Paříž, Los Angeles, jestli to říkám zprávě Brisbane, což se mi zdá jako taková pěkná postupka, takže uvidíme. Mě by zajímalo, výborně si povídáte jako po té sportovní stránce, protože si v tom naprosto jako notujete, ale já to beru z té mé stránky, když vidím na kajaku i na ty kánoji, ať už je to vodní slalom, nebo ať už je to rychlostní kanoistika. Jak to vy máte s těma plotínkama? Jak jste vyosení? Bojujete často jako s těmahle problémama, nebo to tělo se prostě zvykne, je trénovaný a plotínky drží? Já když to stáhnu na sebe, tak s plotínkama jsem problém neměl, naštěstí. Ramena. Samozřejmě u nás kyčle a ramena je fakt, že teď po své sportovní kariéře nesmím úplně přehánět běhání, protože trošku trpím právě na levou část kyčle, takže to opotřebení tam je, nicméně já jsem vrcholově závodil 38 let, takže si to asi vybralo nějakou míru opotřebení, ale u nás nejvíc trpí asi ty ramena, bedra taky, ale máme kolem sebe tým šikovných fyzioterapeutů a v tomhle tom si myslím, že se to z těch posledních pár let výrazně posunulo, že i sportovci jsou na sebe opatrnější a uvědomují si, že o to tělo je potřeba se starat. Vávra Hradilek přikivuje. Už jsi zažil nějakou peripety s plotínkami? No tak já samozřejmě, když pominu ty kuchyňský plotínky, tak peripety mám i s vlastníma. Tam já si myslím, že vodní slalom je ještě trošku náročnější v tom, že ta změna těch frekvencí a opravdu ty manévry tam jsou poměrně extrémní, takže ta zátěž v okamžiku, kdy to tělo není úplně srovnaný, je tam celkem velká. Takže je důležité si jako natrénovat a nechat si udržet tu posturu při tom maximálním výkonu. A jinak samozřejmě, jak říkal Honza, to zabezpečení po té stránce fyzioterapie a různých jako regeneračních cvičení je jako obrovský a myslím si, že se to hodně posouvá, že těch úrazů nebo těch problémů zdravotních je opravdu méně a méně.
To je dobře. Nesmí z toho člověk vypadnout, chápu to správně. Dokud člověk sportuje, trénuje, jde to... Já jenom doplním, je hezké, jak se to objevuje, nebo jak se to projevuje, že vlastně ty kluci kolem těch 20 let, co nemají ještě tolik těch problémů, jak tohle mají trošku na háku, ale už se taky věnují a ono to pak přichází to trošku s věkem a kolem té třicítky už to jako nabírá na významu mnohem více, takže. Ale já co vidím u nás, tak opravdu už se tím kompenzačním cvičením věnují i junioři a je to dobře, jde to dopředu tímhle směrem. Tak ať zdraví dlouho slouží, ať vyjdou i plány a příprava na Paříž 2024. Naším dalším hostem tady v olympijském festivalu v Pražské Stromovce byl Jan Štěrba, bronzový olympijský medailista. Honzo, děkuji vám za návštěvu. Děkuji za pozvání a držme palce dál. Olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu.